A já to zvednu a ty hajzle, vole, ty hajzle, uhni do píči, pražský čůrák, ty vole. A teď já říkám, teď kámo, já teď mě to úplně probralo. Teď sedím v té posteli, teď vole, víš co, tam, tam držím ten mobil, říkám, co to je, kámo. A nenu. Dobrý den, volt. říkám, <laughs> no jasně. <je> <laughs> prostě, týpek tam nadával, Dobrý den, už jsem tady, volt. Říkám, <laughs> jo, volt.